Ahoj lidi, tady Richie z týmu Freemove. Můžete na mě vidět trochu nevyspalosti, protože je asi 4 hodiny ráno a my vyrážíme na ostravský workshop. Mějte se hezky, užijte si video. Freemove update, 7 hodin 30 minut. Směr Ostrava, od 10 hodin nám začíná workshop, od 4 ráno jsme vzhůru, bude to pecka, dneska plný energie jsme, koukám úplně mimo ani ne do kamery, takže asi vidíte jakože, no, nějak. Každopádně těšíme se na vás, mějte se hezky, Miky, zakončit to. Tak jo, přijeli jsme do Ostravy. Nice. To vidět. To vidět. To u nás v Čechách tohle nebejvá. Tady Terka si stěžuje, že jsme komici pro desetiletý děti. Takže se omlouváme lidi, kanál Freemove.cz končí. Už netočíme, to je konec videa z 3. Tak jo, teď budem vážný, už nebude sranda žádná. Žádná sranda, jo? Žádná sranda, pičo, vole! Tohle není Takže lidi, tady Richie s týmu Freemove na našem workshopu v Ostravě. Tamhle Honza vám rychle skočí devilside. To bylo víc než devilside, libovka. Připravím tady už čeho střičnu, když se podíváte, různě tady jsou překážky, hrazda. Tamhle už čekají lidi venku. Tam se připravuje oblečení, tam máme zdravotnici. Máme všechno lidi, všechno máme. Takže přijďte na náš nějaký další workshop www.freemove.cz a peko pro vás.
Čau lidi, tady Richie, hlásím se vám takhle od kompu. Právě dostříhávám poslední zbytky našeho nového videa, který jste právě mohli vidět. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, hoďte tam like. Pokud jste tady nový, rozhodně hoďte odběr, vyplatí se vám to. Připravím pro vás spoustu nových videí, které budou zajímavý. Zároveň bych chtěl poděkovat všem, kteří nás už nějakou dobu odebírají, jste skvělí. Tenhle rok jsme s klukama začínali na pouhých 3000 odběratelích a teď už drtíme něco přes 78 000. Doufám, že společně za ty dva měsíce to do konce roku dotáhneme ještě na tu stovku. Tak jo, pomožte nám, sdílejte to svým kámošům, pošerujte to ve třídě a každopádně já už vám jdu postit poslední záběr, který jsme natočili už v Ostravě, kde jsme se s váma rozloučili. Tak jo, já se s váma loučím, mějte se a snad u nějakého dalšího nového videa. Čus. Čau lidi, tohle je úplný závěr tohohle videa. Děkujeme vám, že jste to dokoukali až sem. Pojďte tam nějaký odběr a společně dáme do konce roku těch 100 000. Nás čeká teď 4 hodiny cesta domů, takže se mějte hezky. Loučí se s váma tým Freemu! Nejsilnější tým na českém internetu.